GTA 5 versus reálný život. Takže dejte like a začínáme. Jako první tady máme autobusy v GTAčku. Autobusy v GTAčku nikdo nepoužívá, ale jsou takový dost hloupý, mi přijde občas třeba na křižovatkách, že nejsou zrovna nejchytřejší, ale to je i v reálu, lidi, koukejte se. Ten autobus málem srazil to auto a teď tam vyjel další a ten to napral do té zastávky. What? Fajtění v GTAčku versus fajtění v reálném světě. V GTAčku zmáčnete R-ko a dáte mu pěstí, prostě mačkáte R-ko, spamujete R-ko a je to celkem easy. Ten fail, přesně takhle to vypadá v reálném světě. Reálný svět, auto. What? Co to bylo? Versus GTAčko, tam je to tunění toho auta fakt hustý a tomu kapu vzadu to nic neudělá, prostě tam leží šálek kafe a ničemu nemůžete trefit. What? Ale někdo vám to auto ukradne, klasika v GTAčku a začne do vás kopit. GTAčko, tam je to tunění toho auta, takhle to vypadá v reálném světě. Reálný svět, auto. What? Co to bylo? Auto ukradne, klasika v GTAčku a začne do vás kopat. V GTAčku nemůžete moc stát, protože jinak vás to auto vyhodí, ale trefil ho aspoň hlavou toho soupeře do toho šálku kafe. Strom versus auto. Takhle to vypadá v reálu, když prostě jedete po dálnici a naproti vás narazí do stromu auto a srazí oba ty stromy. Ale v GTAčku jsou ty stromy ze železa, lidi. Tam nic ten strom nedokáže srazit, když jste měli 5 tanků za sebou. Kolo v reálu. Co dělá? What? Co to je? Na co se to koukáme? Oj bože. A nespadne, on fakt nespadl. Ale v reálu je to fakt trapný. Mega trapný. O ničem. Tam v GTAčku vidíte, on se snaží jezdit, ale prostě tam nemůžete dělat triky. A potom tady máte závory v reálu versus GTAčku. V reálu to podjede tím luxusním Ferrari a nemusí platit za parkování. To je docela dobrá investice, koupíte si prostě drahý auto a ušetříte za parkování, cool. A v GTAčku to nedokáže podjet, tam to prostě srazí a policajt je takovej naštvaný, nebo prostě hlídač, ale neřeší to. Nakladáky v GTAčku versus v reálu. Let's go. V GTAčku jezdí ty nakladáky fakt rychle, abych řekl pravdu. Je to až překvapivý, že některý nakladáky v GTAčku jsou tak rychlí a jezdí prostě jako prvotřídní sportáky. Jak si jezdí po té dálnici, vůbec neřeší, hraje mu hudba. Prostě je takový klasický GTA lifestyle. Žijete si GTA life, jezdíte si v GTAčku po Los Santos v nákladáku a nepřevrátíte se. Potom tady máte nákladáky v reálu, který jsou extrémně neohebný. On se furt nepřevrátil. What? Jak se otrasil od toho svodidla? Lidi, tohle mi fakt připomíná GTAčko. A furt jede dál a už se převrátil. V GTAčku by se to nestalo. Policajti versus bikeři, nebo třeba lidi na skateu. V reálu je to takový, jak se rozbil o to auto a ten policajt vůbec neví, ten jakože, co se to proboha stalo. A v GTAčku tam si jedete, skočíte na policejní auto, oni vystoupí, vytáhnou zbraně, bastet, začnou po vás střílet a vás srazí auto. Utíkej, kámo! Tento nedá, přijde tam SWAT jednotka a zatknou vás a propustí vás prostě před vězením. Klasika v GTAčku, tam nemůžete narazit do policajtů, tam to hrozně řeší, i když jedete třeba jenom na kole. Pochopil bych v autě, ale na kole? Chudák. Kolo versus auto v GTAčku. Co udělá? Stihne uhnout? Ne, napral to do toho. V GTAčku to nestihl. Ale tam si jede dál v pohodě a je v podstatě bez nějakého problému. Akorát ten řidič je naštvaný. Ale v reálu to bude už o dost tvrdší, ne? Ten náraz. Jak to dopadne? Jak úplně kličkuje mezi těma autama. Hustý. Tam to vydržely ty dveře, ale... Ten řidič to moc nevydržel na té motorce. Co máme tady? What? Ne, neříkejte mi, že dopadne na kola. Jestli dopadne na kola, tak já řeknu wow. Wow, hustý. A potom tady máme nějaký hustý trik v GTAčku. To si myslím, že nebude tak hustý, jak si možná myslíte. V GTAčku takovýhle triky nejdou dělat. To nedá.
Nedá to. Jsem o tom přesvědčený, že to nedá. On se rozjede a pak nějak hloupě spadne a rozbije se. On se pokusí jakoby skočit asi přes to auto, jestli tomu správně rozumím. Let's go, jedem. O, jo, dobrý, ale nepřetočí se. Dopadne na střechu. Bam! RIP, kámo. Střecha je rozbitá. Hory a auto v GTAčku. To jsem zvědavej, má tady Mount Chiliad. Nejvyšší vrchol v GTAčku. A ten si tam jede nahoru tím autem, jako by se nechumelilo, každý auto to vyjede sebe horší, tohle nějaký starý auto ještě má na střeše náklad a jede si jako by nic. Let's go! Tam běhá nějaký pes nebo vlk nebo co to bylo. A už je nahoře. I se starým autem vyjedete sebe větší hory, ale v reálu to nebude tak snadný, nebo bude? OK, s karavanem si jede taky nějaký starý auto, pes si kouří. A taky to vyjel. Nečekal jsem to, ale zvládl to. Fakt to zvládl? On to fakt zvládl? Ne, kámo. Jak? OK, to nedopadlo tak dobře. Breakdance v reálu. To bylo hodně hustý v reálu. Je to lehčí než v GTAčku. Ukaž breakdance, kámo. Ukaž. Show me breakdance. Hustý. What? Jak to dělá? Cool, mega cool. A co v GTAčku? Jdeme na to. Co udělá? Jak se rozbil? Co dělá? Tohle je hustý breakdance. Hodně hustý breakdance. Jak se kouká, vůbec neví, co to pro boha je. What? On breakdance až na střechu. Co dělá? Teď už přestane, když to vypadá hrozně tady ten breakdance. To není ani dance, to je spíš takový breakfall. Ne, on spadne. On breakdance a už do někoho narazil, ale pokračuje v breakdanceu dál a oni se do něj pustí, kopnou ho a začne fight. A bude pokračovat v breakdanceu, nebo už na to kašle? Pokračuje v breakdanceu. Eskalátor. V reálném světě je prostě eskalátor. Všichni jste určitě někdy jeli na eskalátoru. A tenhle týpek to moc nezvládl a spadl. Ale pořád to vyveze nahoru, ne? No, pořád to splní svůj účel, i když, no. Co dělá? Vyveze ho to navrch, doufám. Vyjede to, že jo? Jo, zvládl to. V rámci mezí v pohodě. Jako, je nahoře, to je hlavní. A v GTAčku tam ty eskalátory ale nefungujou. Tak jak je chce používat? Když je vyplay ten eskalátor, uvidíme. Nevím, co to mám čekat, jako by od eskalátoru v GTAčku. Prostě ho vyběhne, ne? Normálně. Co jiného by dělal? Jak pán kráčí nahoru. Bohužel ten eskalátor nejede, jak jsem říkal. Musí ho vyjít, takže to trošku postrádá smysl. Takže se zastaví a čeká, než se rozjede. Ale on se nerozjede. Jo, přesně. V GTAčku nejsou eskalátory, nebo jsou, ale nefungujou, takže jsou to takový eskalátory v uvozovkách. Co máme tady? OK. Tam prostě zastavil auto na přechodu, tak oni místo toho, aby ho obešli, tak ho přelezli? Co to? Trubky, všude samý trubky. Šedé trubky odpadní, oranžové kanály. Dneska budu v extrémních Among Us autech přeskakovat celou mapu. Každý další skok se mi odemkne lepší auto. Dokážu získat i tajné Among Us auto v hodnotě 1 miliardy korun. Lidi, dáme na tomhle videu jeden celý like, prosím, to bychom mohli dát, ne? Já už se nacházím na téhle obrovské rampě, která je nad mrakama a společně se mnou je tady Among Us. Nazdar, šéfe. Nazdar, myslíš si, že to dneska přežiješ až do konce? Lidi, já doufám, že mě nezabije, OK? Doufám, že není impostor. No, já doufám, že jo. Jo, tak dobře. Tohle je Hyundai iX20 za víc než 300 000 korun. Jo, tak to je celkem zajímavý, Amongu. Tak já jdu dovnitř a jdeme skákat. Lidi, doufám, že doskočím až nakonec hned teď, protože nechci, aby mě sejmul. A on si ještě sedl za mě, abych neviděl, co dělá. Já se vsadím, že on je impostor a sejme mě. No nevím, uvidíme. Jdeme to pořádně rozjet. Let's go. 100 km za hodinu. Tohle auto je
mega pomalý. Koukejte se na ně, jak je pomalý. 240, můj bože, pomalejší auto jsem fakt dostat nemohl. Let's go, jdem skákat. Skáčeme, hop. No, tohle je docela trapný, tyjo. Proč mi dal takhle blbý auto lidi, když to vůbec nikam nedoskočí? Můj bože, jdem dál. OK, co to tady máme teď? To je nějaká Honda, jestli se nepletu. Šéfe, co je tohleto za auto? Tohle je Honda Civic za víc než 550 000 korun. Hele, těšíš se vlastně na to speciální tajný Among Us auto? Lidi, jaký tajný Among Us auto? Jasně, že se těším. Tak uvidíme, jestli se to dožiješ. Já doufám, že jo. Já to auto chci vidět, lidi, takže já jdu dovnitř a jdeme skákat. Musíme doskočit až na konec, což bude celkem těžký. Jdeme to pořádně rozjet, interiér je celkem cool. Na to, že tohle auto stojí jenom 550 000, to je v pohodě. Let's go. Musíme to pořádně rozjet, 240 km za hodinu. OK, skoro 400 a jdeme skákat. Let's go. Tohle auto letí celkem dost dobře, koukejte se. My doletíme až tak do poloviny. Tohle luxusní. To jsem fakt nečekal, že tohleto trapný auto doskočí tak daleko. Jdem dál.